se díváte na hodujícího sviště lesního. Svišti se budou již brzo ukládat k zimnímu spánku, proto potřebují mít velké tukové zásoby, z kterých potom čerpají. Proto jim před zimou zvyšujeme jejich krmnou dávku. Případně přidáváme ještě vojtěškový granulát. Svišť zimním spánkem tráví skoro 5 až 6 měsíců, takže ty tukové zásoby musí být opravdu velké, aby mohl přežít. Zároveň je dnes také pěkné slunečné počasí, takže může nasát ještě trošku tepla do kožíšku.